Tomáši, v Brně jste hrál poprvé po zranění, jak jste se cítil na ledě? No tak nebylo to špatný, ale předtím jsem vlastně, já jsem 10 dnů netrénoval, měl jsem jeden trénink a šel jsem na zápas, takže to nebylo jednoduchý, ale na to, že jsem, říkám, tak dlouho nebrusil a to, tak to nebylo úplně špatný. Takže i vy asi vítáte tu pauzu, která teď z různých okolností nastala. Jasný, no, tak pro mě to je podle mě dobře, já seka po trénu, trošku něco nabruslím a po pauze se doufám vrátím v pohodě už. Jaké to bylo sledovat spoluhráče z hlediště? No tak není to nikdy příjemný, samozřejmě chcete být na ledě prostě, ale nedá se nic dělat, takže no není to příjemný prostě, ale bohužel. Co zápas v Brně, jak vy osobně jste ho viděl? No já si myslím, že kdybychom za stavu 0-0 dali gól, tak bychom vyhráli. Neodehráli jsme špatný zápas, ale prostě bylo to dlouho 0-0 a pak jsme dostali takový blbej gól a Brno si to pohlídalo pak už. No. Ta střelecká převaha byla téměř dvounásobná. Co chybělo v zakončení podle vás? Já nevím, no. Já jsem tam měl třeba obrovskou šanci za stavu 0-0, prázdnou bránu a možná trošku víc klidu, prostě říkám prázdná brána, já jsem trefil golmana, takže trošku víc klidu asi a možná i štěstí samozřejmě nám teďka nějak nepřeje, takže musíme se vystlačit do brány a doufám, že tam nějaký góly padnou. No. Může to být trošku i o tom, že mohou mít hráči v hlavě to, že ta koncovka momentálně není úplně optimální? Tak je to v hlavě samozřejmě, prostě když vyhráváte, tak jste v pohodě. Takže teďka se nám nějak extra nedařilo, takže samozřejmě je to těžší dávat góly. No. Jak moc jste se, nechci říct obávali, ale přece jenom po tom, co se stalo tady v tom prvním vzájemném zápase, s jakými pocity jste jeli do Brna? No já nevím, já jsem na tady to vůbec nemyslel a já myslím, že fanoušci Brně to nějak ani nám nedali nějak znát, takže to bylo v pohodě tady tohleto. Už jsme se o té kratičké pauze bavili, jak moc může vás podle vás prospět mužstvu, vzhledem k tomu, že teď ty výsledky nebyly úplně optimální? Tak to se uvidí, jestli nám prospěje, ale tak jak nám může prospět, no tak trošku si odpočinem od toho hokeje hlavou a po té pauze přijdem čerství, takže doufám, že nám to pomůže, no uvidí se. Hned po té pauze hrajete na Spartě, jaký to podle vás může být zápas? Tak ze Spartou je výborný mančaft, takže samozřejmě jsou, já nevím, s Libercem asi nejlepší v lize momentálně, takže nic lehkého nás nečeká, ale prostě jdeme tam vyhrát, že jo.